příjemnou zábavu, hezky si to užijte a ať se vám líbí díla od místních výtvarníků. Já vás také pozdravím, trochu pochromaný, ale potom přijdu na jiné myšlenky. Děkuju návštěvníkům, děkuju autorům, někteří jsou i noví, z toho se radujeme. A jen si uvědomíme, že to je 29. ročník, to je let, nepřetržitě každý rok je ta výstavka. A kéž by nám to vyšlo na příští rok 30. A sešli jsme se zase tady v parku slavnostně. Prosila bych Petra Rožiška z Postupic, drží pamětní list a dále pan doktor Stanislav Tomaštík, který má dnešního dne 80, tak ho tady zastupuje syn a manželka. Takže mu přejeme k narozeninám všechno nejlepší, hodně zdraví. Stanislav Příhoda. A ještě bych se zeptala na závěr. V červnu nás nečekaně a velice nás to mrzí opustil František Kočura. Byl dlouholetý člen a velice sympatický a všem milý. Sobě.